Krásný den, vážení. Pojďme se pomalu vrhnout na takovou lehce vyšší matematiku. Jo, ne vysokou matematiku, ale takovou lehce vyšší. Jo, už nebude to o nějakém jako sčítání a násobení. A prostě bude to něco, kde se budeme muset potýkat s nekonečnem. A já se na to fakt těším, jo? Určitě to bude super. Dneska v tomto videu začneme zlehka. Bude to bez definic, bude to bez věd, bude to bez důkazů, bude to jenom taková intuitivní základní představa o limitě posloupnosti. Vítám vás u zápisku z matiky. Asi bych měl začít definicí limity posloupnosti, ale já to neudělám, protože vy byste všichni utekli a už byste se nikdy nevrátili a to já si nerisknu. Začneme teda naprosto intuitivně, bez definice. Asi to nebude dokonalý, ale my se k té dokonalosti postupně propracujeme. Takže mrkněme na to. Nějaká posloupnost. Jo? Posloupnost konečná. Mám tady tabulkou zadaný pro prvních 7 hodnot. Tady mám pro prvních 7 n, tady mám i jejich hodnoty. A když si je vynesu do grafu, tak se můžu ptát, je z té posloupnosti vidět nějaký vývoj té posloupnosti, je tam nějaká pravidelnost, je tam něco, k čemu bych řekl, že ta posloupnost směřuje, když se podíváme. No, vypadá to, že ne, že jo? Vypadá to, že ty čísla tady jsou, nebo ty hodnoty té posloupnosti tady jsou naprosto náhodně, až to k ničemu konkrétnímu nesměřuje. V tuhle chvíli tady vůbec nemá smysl se bavit o nějaké limitě té posloupnosti. My, když se bavíme o limitě u posloupností, tak se bavíme o limitě, když n jde do nekonečna. Jo? To bude ta naše hlavní myšlenka. My se budeme dívat na tu posloupnost, jak se vyvíjí, když s n-kem budeme směřovat k tomu nekonečnu. Jo? Takže tady ta posloupnost proto nebude úplně vhodná. Tak pojďme se podívat na nějakou, která bude o něco vhodnější. A to je třeba tato. 8 lomeno n, kdy n jde od 1 do nekonečna. Já tady mám vypsáno prvních pár členů, abychom si dokázali vytvořit nějakou jednoduchou představu o chování té posloupnosti. Takže mám tady 8, první člen je 8, druhý 4, třetí 8 třetin, čtvrtý je 2, že jo, postupně sem dosazuju 1, pak dosadím 2, pak dosadím 3, pak dosadím 4 a můžu zanášet ty hodnoty takhle hezky do grafu. Samozřejmě posloupnost jde až do nekonečna, takže tady to bude pokračovat dál a dál a dál. Já to tady jenom prostě nebudu všechno vypisovat. Ale podívejte na tuhle posloupnost a na ten graf. Tady je naprosto jasně vidět, že ta posloupnost má nějakou tendenci k něčemu směřovat. K něčemu směřovat. Vidíte, to je velký číslo, menší, ještě menší, ještě menší, ještě menší, ještě menší. A ono bude pořád ještě menší a pořád ještě menší. Až nakonec bude úplně nejmenší. No to ne, že jo. Musím se zeptat, dostanu se někdy pod nulu? Dostanu se někdy do záporných hodnot? No určitě ne, že jo. Když tady budu se dosazovat přirozená čísla, tak pořád ten výsledek bude kladný, jo. Takže tady to, co tady vidíme, je, že se nám to neustále přibližuje víc a víc k nule. Já to můžu napsat tímto způsobem. Limita, když n pro n jdoucí k nekonečnu z 8 lomeno n rovná se 0. Jo, tedy říkám, že ta posloupnost mě směřuje k nule, když n směřuje k nekonečnu. Ta byla jednoduchá, tady ta. Zkusme se podívat na nějakou další. Tak, podívejte, ta už je na první pohled hrůzná, ale každý byste tam zvládli dosadit, případně do kalkulačky, takže byste si každý dokázal vytvořit ty hodnoty. Já už jsem to udělal tady dopředu. Co tady vidíme? Tady mám n, mám tady minus 1 na n-tou. To už značí trošku problém, protože minus 1 na sudou mocninu je 1 a minus 1 na lichou mocninu zůstává minus 1. A i to tady vidíme, že jo? Tady se nám střídají záporná čísla s kladnými. Tady už ne, tady už není záporný, protože já tady k tomu ještě přičítám 1. Jo? Takže tím se dostanu zase do těch kladných hodnot.
Ale mám to tady vypočítaný a můžu to tady hezky dosadit do grafu. Takže první hodnota, první člen je minus 3, druhý hodnota, druhý člen je 3, třetí člen, čtvrtý člen, pátý člen, šestý člen. Sice to skáče, ale teď já se můžu ptát. Je tady nějaká hodnota, je tady nějaký číslo, ke kterému má ta posloupnost jako tendenci směřovat? Jo? Podívejte se, jak to tady skáče. No, asi bych mohl předpokládat, že to bude skákat takhle, ne? Neustále. No, možná jo. Řekli bychom, že limitou této posloupnosti je číslo 1. Jo, takže já bych to mohl tady napsat klidně zase. Takže limita pro n jdoucí k nekonečnu z 4 lomeno n krát minus 1 na n tou plus 1 je podle tohohle obrázku 1. No, musím říct, že to je takový jakože odhad. Že tady jako to odhadujeme na základě grafu, jako přijde nám, že to jde k té jedné, takže už možná tušíme, že tady s nějakým jako přijde nám a asi to tak bude, si v matematice určitě nevystačíme. Že jo? Když to nevíme, jistě, nevíme to jistě, tak se musíme zeptat definice, to je totiž to jediné, co nám dá tu správnou odpověď. Definici nemáme, nedá se nic dělat, budeme mít příště. Teď zatím se snažíme to nějak jako přijmout, co se tady děje. Tak, další posloupnost. Minus 2 na n tou lomeno n, n jde od jedné do nekonečna. No tak zkouším dosazovat, podívám se, jaký hodnoty tady dostávám postupně. Minus 2, 2, záporný, kladný, ještě zápornější, ještě kladnější a tak dále, že jo? Takže zase tady nějaký směr, nějaká tendence je. No ale jaká, že jo? Tady to vypadá, že tyto hodnoty jsou čím dál tím větší a tady to zase vypadá, že ty hodnoty jsou čím dál tím menší. No tak co, tady část té posloupnosti mě směřuje jako někam do nekonečna, jako myslím z hlediska osy y směřuje jako k nekonečnu, či do čím dál těch větších hodnot a tady ta spodní část směřuje zase do čím dál tím jako menších hodnot. No tak jako jaká bude ta limita a bude tam vůbec? Odpověď nám dá definice. Jo? Takže jenom teďka chci ukázat, že to není tak jednoduchý se podívat na graf a říct si teda, ta limita bude taková nebo taková. V některých případech jo. Že jo? Třeba tady, v tomto případě to vidíme, že to směřuje k nule. V tomto případě to vidíme, že to směřuje k jedné, no ale tady je něco divného. Jo? Ještě jednu si ukažme. Takováhle posloupnost. Minus 1 na n tou plus 2 lomeno n. Tak, podosazoval jsem postupně, jo, musíme si dát pozor, v tomhle případě tady máme zase minus 1 na prvou a na druhou a na třetí a tak dále. A tady zase si taky budu dosazovat a postupně, když to naházím do kalkulačky, nebo to spočítám z hlavy klidně, že jo, to nebude problém, tak já si opět tady můžu vyjádřit a dosadit do toho, vyznačit v tom grafu, ty jednotlivý členy té posloupnosti. No a teď jako zkusme si tady najít to směřování té funkce, té posloupnosti. No vypadá to, já jsem to rozlišil tady barevně, jo? Vypadá to, že tahle část, která přísluší těm 2, 4, 6, 8, no, takže to se bude neustále přibližovat, vypadá to, že se to bude neustále přibližovat k jedné. Že jo? No, je to tak, že jo? Tady vlastně mám, když vezmu, že tady budu mít ty sudí čísla 2, 4, 6, 8, tak to bude vždycky 1 a bude to plus a pak to bude vždycky plus něco. A co je to něco, co tam přečítám? No to je pořád menší a menší a menší číslo, takže já se dostávám nad 1, ale pořád míň a míň a míň a míň, jo? Pořád jsem jako blíž a blíž k té jedné. No a co ta druhá část, když tam budu dosazovat za n ty lichý čísla? No tak tam bude pořád minus 1. A k té minus 1 budu pořád přičítat
budu to zase zvětšovat, tu hodnotu, o trošku míň, o trošku míň, o trošku míň. A v důsledku se budu tím, že to budu přičítat pořád míň a míň a míň, tak se budu přibližovat k té mínus jedné. No a teď přichází opět zásadní otázka. Když tady jako část té posloupnosti by směřovala k jedné a část posloupnosti k mínus jedné, může mít posloupnost dvě limity? No, na to nám odpoví definice. Jo, to nemůžeme jen tak jakoby vystřelit nějaký závěr, jakože jo, tak to si myslím, že to takhle bude, takže to tak bude. No ne, že jo. Já k tomu, abych mohl v matematice učinit nějaký závěr, tak to musím opřít o nějakou definici, musím to opřít o nějaký poznatek. Jo? V žádném případě tady nefungují nějaký selský rozumy. Jo? To ne, jo? Já prostě mám definici, která je naprosto jasná a nespochybnitelná a od toho já se musím odrážet, od toho já musím jako odvíjet ty svoje myšlenky. Takže na to se určitě podíváme příště. Pro dnešek to bude stačit. Mějte se krásně.